Rekonstrukce pěší zóny na Horské ulici je zhruba v polovině. Horní úsek od Krakonošova náměstí po Svatojanské náměstí je už nově vydlážděný. Chybí ještě zeleň a mobiliář. V té první etapě ještě chybí dodělat stromy, osadit vlastně to veřejné osvětlení a jinak ta první etapa se chylí ke konci, vlastně de facto je skoro hotová. No a teď přecházíme na druhou etapu, záleží samozřejmě, jaká bude zima v tuto chvíli. A čeká nás teďka velmi složitá rekonstrukce lokality v Svatojanské náměstí, kde vlastně bude vodní prvek, který bude jaksi evokovat ten původní kanál, který tam byl, a ten náhon. A pak se bude pokračovat dál až směrem na náměstí Republiky, ale to je otázka příštího roku. Úpravy pěší zóny v centru města vyjdou na 44 milionů korun a pracovat se bude ještě v první polovině příštího roku. Hotovo má být na konci června 2021. Ty konečné ohlasy by měly přijít, až ta rekonstrukce bude hotová, protože tím, jak tam dáte stromy, vodní prvky a nasvětlíte to, tak je to úplně jiná atmosféra a já věřím tomu, že se to našim Trutnovanům bude velmi líbit.